Takže dobrý večer, je pondělí a s ním další informatický pondělek, informatický večer na FITu. Já vás všechny vítám a především vítám pana Ondřeje Filipa, který nám řekne něco o tom, jak co dělá a co nás může zajímat na práci hlavního strážce naší domény. Nejdřív řeknu něco o tom, co to je vlastně sdružení CZTK, čím se zabýváme a možná taky pokud se celá zpětí zaujímou, že my přece nejsme na takový suchý práce registru, jak by se od nás očekávalo. Velkou asi takové to nosné téma, to je o tom, jak nám končí adresy IPv4, taková pohádka o konci světa a začátku nového světa. A jestli zbude čas, tak na konci bych měl ještě povídání o tom, jak vzniknou nové generické domény. Nové domény, než těchy dneska známe, jako .cz a podobně. Já musím říct, že tak jako asi většina mých kolegů, já mám strašný problém vysvětlit mým rodičům, co je vlastně podstatou mé práce. Takže oni si myslí, že dělám něco s počítači, což je asi dostatečné. A samozřejmě mnoho lidí má takový jako pocit, že zábavnost zprávy domény musí být asi stejně vzrušující jako práce z práce kanalizace. Je to věc, která když je pohoda, tak celkem nejde o nic, a když se něco stane, tak oni okamžitě víte, jsou na titulní stránce. To znamená, naším hlavním úkolem je pracovat tak, abyste se o nás nedozvěděli. A nicméně děláme i další věci a možná proto jsem i tady. Takže byli jsme založeni v roce 1998, tehdy se 16 poskytovatelů připojení sešlo a založilo tohle združení. Jehož hlavní činností je samozřejmě zpráva domény.cz, což je už národská nazvíka poměrně velká doména, my se blížíme k nějakému milionu registrací, takže brzo budeme mít velkou pátry, což bude sranda. Jsme neziskové sdružení, což znamená jednu takovou zvláštní věc, my veškeré peníze, které vybereme, musíme nějakým způsobem investovat a naše smlouva ze státu říká, aby jsme investovali do internetu, takže budete moci posoudit, jak mu dobře se nám to baví, daří. A jsme třeba členy EURIFu a dalších organizací EURIFu, správce domény.eu. Jinak jsme otevřená asociace, takže kdokoliv může vstoupit a ovlivňovat naši činnost a máme zhruba 50 zaměstnanců. Doména CZ nám určitě roste. Od roku 2007 jsme nasadili nový registrační systém, který prostě dramaticky dokázal snížit cenu domény. Tak od těch dob se registruje nějakých 10-11 tisíc domén měsíčně a tohle tempo zhruba přetrvává, to znamená, proto taky se nám celkem dobře předvídá, kdy ten milion bude to někde v konci příštího měsíce. A naše doména je plně liberalizovaná, to znamená, že my nemáme žádné podmínky typu, že by si člověk nemohl zaregistrovat doménu, nebo že by musel být rezidentem nějakého státu, nebo jakékoliv jiné, které se ve světě objevují. U nás je to prostě Finskam, Finserv, pokud se rozhodnete zaregistrovat si doménu, tak můžete být Číňan a můžete si zaregistrovat tisíce, nikdo vám v tom nezabrání. Jak jsem říkal, vše je plně Finskam, Finserv. My se snažíme, aby ta zpráva byla co nejkomfortnější, aby jsme se hodně odlišili od těch generických, to znamená, máme 7x24 podporu koncových uživatelů, to znamená, pokud máte problém s doménem, můžete nám kdykoliv zavolat. Máme velice komfortní notifikace, když vám doména má expirovat, to znamená, nezaplatili jste ji, tak vám voláme, píšeme vám dopisy, různě se vás snažíme kontaktovat. A hodně dbáme na to, aby naše databáze byla v pořádku, to znamená, aby jsme tam měli co nejméně držitelů typu Mickey Mouse a podobně, a co byste nevěřili, kolik se na nich tam před volbami vždycky vydojí. Taková možná určitá zvláštnost je, že nepodporujeme IDN, to znamená, v českém prostředí můžeme říct zjednodušeně domény s čárkami a háčky. A asi poslední věc, která je poměrně charakteristická pro tu českou doménu, je poměrně vysoká podpora nových technologií, což je v tomto případě DNS, neboli zabezpečení domén. Je to jakýsi způsob, jak do toho procesu, kdy se jméno překládá na číslo, což je vlastně hlavní podstata naší práce, kdy se tam vkládají jakési digitální podpisy. To znamená, máme poměrně vysoké množství zabezpečených domén a i poměrně vysoké množství domén podporujících nový protokol IPv6, nebo samozřejmě webových stránek na těch doménách. Asi důležitá věc, jak jsem říkal, my se hlavně snažíme, abyste se o nás nepřečetli v novinách. To znamená, všechno, co děláme, veškerá naše infrastruktura je minimálně duální. My máme tři hlavní centra, která jsou všechna plně nezávislá, všechno může plně přezít veškerou naši zprávu.
Dvě jsou v Praze a jedno je na tajném místě někde v České republice, my ho náměrně neříkáme. A jak už máme těch center více, tak ještě platí další věc, že žádná z těch center nesmí být ničem podobná. To znamená, veškeré vybavení, veškeré routery, switche, operační systémy, to všechno je různé. To samozřejmě klade poměrně vyšší nároky na správu takového systému, protože je jasné, že musíme školit všechny správce na dva různé systémy, ale samozřejmě pokud se objeví nějaká chyba třeba v routerech Cisco, tak ten náš systém by to měl celkem bez problémů přežít. Takže veškeré vybavení je duální a vždycky nezávislé, jak nakupované, tak od nezávislých výrobců a částečně i nezávisle spravované. To je ten registrační systém, to znamená, to je v situaci, kdy se k nám chcete připojit přes nějakého registrátora a registrovat si doménu. To zase tak často nepotřebujete, předpokládám, aspoň mnozí z vás, ale co často potřebujete, vyhledat si nějakou stránku, napíšete fit.cz a chcete vidět, jakou to má IP adresu, nebo alespoň váš počítač chce. A na to slouží systém DNS a ten máme ještě robustně postavený, protože to je skutečně selhat v žádném případě, a to ani v případě válečném. Takže tohle je zhruba schéma rozmístění našich serverů po světě. A když říkám serverů, tak je to samozřejmě vždycky farma serverů. Jak vidíte, hodně je koncentrovaný v Evropě. My ten systém plánujeme tak, aby jsme co nejrychleji obsloužili co největší počet našich zákazníků, což jsou samozřejmě drtivé většině Češi. Pár obyvatel západní Evropy, to znamená zákazníci jsou ti, kteří dělají překlad jména na číslo, to znamená dívají se na české stránky, posílají e-mail do Česka nebo z Česka a podobně. Takže Evropa něco málo v Americe a svět obsluhuje už relativně málo. My se snažíme měřit vždycky, kolik milisekund tam trvá obsloužení každého požadavku a samozřejmě minimalizujeme tu dobu, kdy jak ten požadavek obsloužíme u majority těch zákazníků. Samozřejmě to ještě vázané na peníze, jistě bychom mohli každého obsloužit v jedné milisekundě, ale to bylo celkem drahé. Takže ten systém obrovský robustní a mělo by skutečně odolat lecčemu. Zase platí, že každý ten puntík, který vidíte, jsou ve skutečnosti puntíky 2, opět na nezávislých platformách. To znamená, i když v podstatě ten systém budeš fungovat jenom když budeš jediný z nich, tak přesto každý z nich je ještě zdvojen. Takže celý ten systém je poměrně robustní a optimalizovaný jak na tu bezpečnost, tak na tu rychlost v tomhle případě, protože u těch DNS dotazů nám jde i o tu rychlost. A registrační systém, taková vlajková loď našeho vývoje, jmenuje se FRED a my ho vydáváme open source, to slovo ještě párkrát použiju, protože my úplně všechno vydáváme open source. A my když jsme ho psali někdy v roce 2006, tak jsme byli v situaci, že jsme neměli registrační systém, ta situace kolem CZNIKu byla taková všelijaká. A my jsme se rozhodli napsat nový systém a protože jsme si říkali, že by někdo měl stejný problém jako my, tak jsme vydali open source a dneska ten problém pár zemí mělo, takže ho používají takové relativně pro nás exotické země, jako je Angola, FO znamená Faerské ostrovy, Tanzánie, ale i celkem standardní země Estonsko a poměrně krásná Costa Rica. V přípravě je momentálně Albánie, která na tom pracuje. Součástí tohoto systému je další projekt, je už trošku jdeme dál za domény, projekt Moje ID. Když jste o něm někdy slyšeli, já ho nebudu moc dlouze popisovat. Je to vlastně identity management, to znamená single sign-on systém, jestli mám ještě pokračovat v anglicismech, jednoduše řečeno, založíte si účet v tomto systému, dáte do něj nějaké osobní údaje a když třeba přijdete na e-shop, kde chcete nakoupit, tak ten systém se vás zeptá, jestli se chcete přihlásit na ten e-shop a jestli chcete mu předat tyhle údaje, jako například adresu a podobně. To znamená, jednak se tím můžete přihlašovat, jednak vám zajistí transfer osobních údajů a samozřejmě zaloguje, že jste transfer povedl a podobně. Takže je to způsob, jak šetřit ruce u klávesnice a zároveň nepamatovat si hesla do všech možných e-shopů, které už jste byli, a nejenom e-shopů samozřejmě. Podporuje nás celá řada služeb, tohle je velice krátký písek toho, kde to Moje ID funguje. Já teď marně hledám můj oblíbený, samozřejmě při své postavě, já hlavně koukám na kalorické tabulky.cz a tohle je nemám. Nicméně těch služeb je poměrně velká řada a je to taková zvláštní věc, kterou se hodně odlišujeme od právě jiných správců domén, protože tenhle projekt je vpravdě docela pilotní pro ně a zrovna teď jednáme o tom, jestli se nás nepodpoří v jiných zemích. Nicméně, další věcí, které už nesouvisí s tím registračním systémem, je celá řada. A jsou to takové projekty, nebo aspoň to jsou naše kritéria, jsou to projekty, které by nikdo nedělal, protože v nich není žádný zisk.
které děláme proto, že nevstoupíme na nějaký trh, to znamená nepokřídíme trh, protože my financujeme všechno vlastně z takřka, dá se říct, daní nebo z výnosů z domén, to znamená, musíme mít opatrně, jak tyto peníze utrácíme, a které prospějou české komunitě. Děláme hodně takových neviditelných věcí, jako je kopie kořenových serverů, což je opět něco v tom DNS systému, které vám zase zrychlí vaše ptání našeho počítače o pár milisekund, ale protože těch dotazuje tisíce za vteřinu, tak tím šetříme mnoho let denně českým uživatelům. Běháme časové servery, snažíme se dělat mirrory, zrcadla některých zdrojů, jako Ubuntu, připravujeme Salesforce a podobně. Těch projektů je celá řada. My je svým hodně říkáme internetová infrastruktura a snažíme se nějakým způsobem zlepšit úroveň infrastruktury v České republice. Další takovou oblastí, kterou docela rádi děláme, je osvěta. Osvěta je samozřejmě více zaměřená na léky, ale máme tam i věci pro odborníky. Aktuálně ti z vás, kteří se dívají na televize, a vím, že studenti tomu nedívají, tak se můžou každý všichni den v 8 hodin podívat na dvouminutové video na nějaké téma typu, jak používat hesla, jak používat e-mail a podobně. Je to seriál jak na internet.cz, takže České televize každý všichni den. Dříve jsme dělali nějaké podobné pořady, když ta televize letos poprvé. Děláme hodně technologických konferencí, ať už pořádáme zahraniční, nebo si vytváříme vlastní. Jedna z nich se jmenuje Internet a technologie a zrovna ta se blíží, to bude 24.11. na Malé Straně na matematicko-fyzikální fakultě. Takže jste rozhodně zváni, pokud vás zajímají věci, o kterých já budu mluvit. A máme i Akademie CZN, což je takové školící středisko, poměrně rozumně vybavené, kde testujeme nové technologie, školíme správce, spíš takovou tu užší skupinu správců. Není to zaměřené nějak široce. Pokud vás opět zajímá některé z těch témat, tak chcete skutečně jít hodně do hloubky, tak se můžete podívat tu akademii. Studenti to mají takřka zadarmo, myslím, že skutečně symbolický poplatek. A poslední věc, která se osvěty určitě týká, je edice CZN. Vydáváme knihy, my jich máme teď asi 5 a další jsou v přípravě. A zase, tak jako všechno, vydáváme knihu, obvykle uděláme papírovou knihu, leč necháme ji stáhnout zdarma z internetu, to znamená, pokud prostě máte hluboko do kapsy a nechcete si platit 400 za papírový tisk, tak si prostě můžete stáhnout a dívat se na ně na počítači. My jsme v tomhle opět jeho nezisková aktivita, nám je poměrně jedno, ta cena té knihy obvykle jenom úplně na tady nežištění, to je to věc, na které nečekáme nějaký zisk. A jenom okrajově zmíním náš bezpečnostní tým, my děláme jakýsi last resort tým pro Českou republiku s pověřením ministerstva vnitra, kde to přešlo do věce Národního bezpečnostního úřadu. Ono to zní hrozně tajemně, ale ve skutečnosti je to takový lepší rozcestník pro ty, kteří potřebují poradit s útokem z České republiky, to znamená, není tam toho moc technologického, to je spíš taková transakční záležitost. Dále veškeré ty naše věci se týkají nových technologií, o té jedné budu hodně nastanovit. IPv6, píšeme jednak software, který nějakým způsobem může těm technologiím pomoct, a máme obrázek widgetu, který informuje koncové uživatele o tom, jaké technologie jejich provider používá. Máme katalog routerů, my říkáme tak prostě katr. Takových routerů, které podporují ty nové technologie, vy si můžete podívat, zda váš router doma dělá to, co doma potřebujete nebo ne. A samozřejmě i ten výraz, který už jsem několikrát zmiňoval, a myslím, že možná se k tomu ještě někdy vrátím. Problém výrazu je, že to je zabezpečovací technologie a ona prostě není vidět. Váš počítač funguje úplně stejně, jestli je to zabezpečené, nebo jestli to není zabezpečené, takže my jsme se snažili udělat jakési vizualizační tooly, add-ony do browserů, které vám vizualizují, pokud ta vaše stránka podporuje tu technologii a přece jenom to surfování je o chvíli bezpečnější. A zároveň se snažíme, aby ta technologie byla co nejvíc nasazena, takže dneska jí podporuje 37% českých domén, což je mimochodem největší číslo na světě, a to včetně takových domén, kde je to povinně. Poslední věc, kterou tím hodně sledujeme, tou technologií DNS, pokud totiž máme databázi DNS a uvědomte si, že to je jediná databáze na světě, kde má záznam Severní Korea, Amerika, Rusko i Čína, tak my ji můžeme využít. Je to jediná databáze, kde všichni k ní přistupují stejně kompatibilně ve všech částech světa. Takže jsme stáli do zrodu myšlenky, že by se do toho systému DNS mohly dávat i certifikáty. Asi to znáte, takový ten zelený klíček, když surfujete banky v nějakých zabezpečených míst. Nicméně problém téhle technologie je, že věříte spoustě certifikačních autorit, do nich nemáte vůbec žádné
vůbec povědomí. A už se taky stalo, že některá z nich se nechovala úplně optimálně a jakmile jediná z nich je kompromitovaná, tak celý ten systém je kompromitovaný. Takže my na to jdeme trošku jinak a říkáme, aby ty certifikáty byly v DNS, aby každý vlastní domény si je dával sám, nemusel platit certifikačním autoritám na jednu stranu a na druhou stranu bylo zajištěno, že ten certifikát skutečně pochází od vlastníka té stránky. Takže to je technologie DIN, která byla nedávno standardizovaná a pracovní skupině, která na to pracovala, jsme předsedali my společně s Googlem. A je to nový trend, který se tak na pár let objeví, samozřejmě od standardu k nasazení to vždycky ještě nějaký čas trvá. No a tím se dostávám k laboratořím CZNIC, já jsem to trošku zmiňoval v tom úvodu. To je poměrně specifické oddělení naší firmy. Dlužno podotknout, že má trošku jiná pravidla, co se týče právě náročnosti na dostupnost a na vývoj, na kvalitu vývoje a podobně. Přece je to taková akademická část naší firmy. My máme vývojové, ta laboratoře se nachází v Praze a v Brně a zaměstnáváme tam lidi, kteří pracují typicky na open source projektech, na nějakých analýzách, na věci související s osvětou a podobně. Jeden takový příklad je například Datovka, je to klient pro datové schránky, takový ten nechvalně prosunutý projekt státu, který skutečně vyžadoval určitou pomoc, zvláště na té klientské straně. Takže tam jsme udělali multiplatformního klienta pro v podstatě všechny mobilní počítačové platformy, které jsme si uměli představit. Podílíme se na vývoji některých dalších třeba světových projektů, příkladem je Bind, což je DNS server, v podstatě klíčový DNS demo dnešního světa. Dneska je verzi 9 a pracuje se ve verzi 10, takže lidé od nás pracují na tomto projektu. A na spoustě analýzách, myslím si, že nemám co mít úplně dopodrobná, ale představím dva asi klíčové projekty laboratoří. Jeden se jmenuje NotDNS. Je to autoritativní DNS server, který je něco, co používáte v situaci, že chcete mít své DNS, své DNS servery. A my, když jsme se pustili do toho projektu, protože je to samozřejmě jeden z řady, tak jsme si dali poměrně jednoduchý cíl, aby to byl ten nejlepší na světě, což nám celkem daří. V současné době je to nejrychlejší ze všech open source démonů na světě a je nasazen současné době po CZ a potom pracujeme na dalších TLD, aby ho nasadili oni. Proč to děláme? Samozřejmě ten výkon není úplně ta hlavní motivace, dneska jsou rychlé démony celkem dost. I když opravdu po nasazení toho našeho softwaru se většina z nich zrychlila, protože všichni se chytli za noc a zapracovali v té oblasti. Ale chceme tím podpořit heterogenitu té sítě, protože jeden čas, dokonce všechno, veškerý DNS software byl pouze na bindu, na jediném démonu, který měl chyby, a když ty chyby měl, tak samozřejmě mohl spadnout takřka v uvozovkách celý internet. Takže my podporujeme tu heterogenitu, abychom zabránili těmhle problémům. No a starší projekt BIRD, nevím, jak moc vám řekne slovíčko routovací démon, ale je to open source implementace směrovacích protokolů, tedy něco, co mají třeba v komerční verzi routery typu Cisco a podobně. Tohle je démon, který běží na Linuxu, typicky na Linuxu nebo FreeBSD. A ten pochází původně z akademického prostředí, a vlastně přiznám se, původně jsem ho začal rád s mým kamarádem na Matfizu. A dneska už ale podporují jiní lidé v laboratořích. A my jsme tehdy chtěli udělat nejrychlejší démon na světě, my ty nejmáme rádi. A ono se to těžko měří, takže tady je to jednodušší v té oblasti, ale má každopádně velmi vysoký výkon a velice šetří zdroje, hlavně CPU, hlavně tím myslím samozřejmě. A díky tomu se stal nejpoužívanější route serverem u všech exchange pointů na světě. Tady musím udělat malou odbočku, exchange point nebo peeringové centrum je místo, kde se všichni poskytovatelé dané oblasti propojí, aby si vyměňovali data. Aby ta data netekla třeba přes zahraničí v našem případě, tak v Praze je to centrum, které se jmenuje NIX.cz a v podstatě všichni provajdři v Čechách, co něco znamenají, jsou tam připojení. No a tím, že se připojí, tak ještě toky netečou. Musí se nějakým způsobem logicky napojit, udělat si nějaké logické relace mezi sebou. A když těch provajdrů je třeba stovka, tak je jasné, že těch propojení je kvadraticky víc. Takže tenhle ten směrovací démon slouží k tomu, že všichni se připojí pouze na něj a on jim zprostředkovává ta data, ty směrovací tabulky všem ostatních. To znamená, on sám obsluhuje třeba stovky zařízení, což není nic jednoduchého, od nich přijímá informace o routovacích tabulkách a sestavuje z toho zase další tabulku, kterou dá exportuje. Takže je to poměrně exponované prostředí a díky tomu, že BERT je takhle šetrný k těm zdrojům, tak se stal nejpoužívanějším na světě, to znamená běží ve všech největších centrech světa, jak asi umíte jenom představit.
A naopak díky tomu, jak je nenáročný, tak je nasazen v takových těch malých projektech typu Open, to znám, takových těch čínských krabičkách, které stojí 500 korun a přesto do nich z nich můžete udělat směrovat se dynamickým směrováním. A poslední pro nás bomba je nasazení u Netflixu, což v českém prostředí není známá firma, ale v Americe všichni pokřižují, když takové logo slyší, protože je to opravdu obrovská společnost. A jsou některá loga, rozhodně ne všechny, ale jenom abyste viděli, že jsou to ty největší z internetu, amsterdamský, londýnský a frankfurtský, to jsou vůbec největší centra na světě. Je to hlavně dáno tím, že Evropa je geograficky dobře položená a má takovou větší tradici ve sdílení těch dat. V Americe pak obrovská centra nebývají a v Asii už vůbec ne. To znamená, Evropa je v tomto směru nejvíce rozvinutá, proto ty evropská centra jsou vůbec největší na světě. Takže to bylo CZNIC. Doufám, že jsem vás trošku vysvětlil, proč se třeba budu věnovat tématu, které s numerem vůbec nesouvisí, ale to je tak u nás docela běžné. A připravil jsem si, jak jsem říkal, tu pohádku o tom konci světa, nebo konci IPv4. Já doufám, že vy všichni, jak jste tady, tušíte, že existuje něco jako IP adresa. Doufám, že tenhle úroveň znalostí to máte všichni. Asi i tušíte, že je zapisovaná jako 4 nebo 32 bitů, nebo 4 8-bajtová čísla, jak chcete. A IPv4 protokol, samozřejmě naprosto geniálně navržený, konec konců byla už to verze 4, tak to bylo, aby to nezvládlo dobře. A měl snad jenom jednu chybu a myslím si, že souvisí s tím, že nikdo neočekával takový rozvoj, který dneska zažíváme. Takže v tomto jinak opravdu geniálně navrženém protokolu je kromě pár kosmetických vad jedna zásadní, a to je velikost té adresy. 4 miliardy zkrátka není moc. Poměrně rychle po startu internetu nám adresy začaly mizet. Důvod byl jednoduchý, totiž zprvu navíc ještě se adresy dělaly do takzvaných adresních tříd, na které se použily první pět písmen abecedy, A, B, C, D, E. A pokud nějaká firma chtěla adresy, tak si musela vybrat ze třídy A, B, C. A znamená, že dostala 16,7 milionů přibližně, B dostala nějakých 66 tisíc. A C jich dostala 256, žádná jiná možnost nebyla. Pak ještě byla vymyšlená třída D, která slouží pro nějaký multicasting, nebudu teď příliš pitvat, ale je to nějaký speciální technologický účel. A pak ještě existuje třída E, a to je takové varování do budoucnosti, ta byla vymyšlená pro budoucí použití. A nikdy to budoucí použití nenastalo, takže to se nepoužívá. Co se tady stalo ve chvíli, kdy společnosti začaly žádat o adresy. Vzhledem k tomu, že tehdy platilo, že co počítač, to adresa, a málo která společnost si byla ochotná přiznat, že nikdy nebude mít se k listu počítačů, v té době všichni měli samozřejmě větší ambice, tak logicky všechny začaly žádat o adres třídy B. Na 16 milionů se málo kdo se cítili, když byli takový, a proto všichni chtěli B, což samozřejmě vypustilo poměrně logickou situaci. Těch adres třídy B začalo rapidně rychle ubývat a poměrně rychle internet tušil, že je něco špatně, že musí šlápnout na brzdu a nějak tohleto zarazit. V té době ještě několik obrovských alokací třídy A, tehdy platila taková srandovní poučka, že Eli Lilly, si znáte tu společnost, má více adres než celá Čína, těch 16 milionů, dneska už ta situace maličko jiná, o tom budu mluvit dál, ale v zásadě platilo, že tenhle způsob se neukázal jako úplně optimální. A bylo potřeba nějakým způsobem zastavit tohleto plýtvání. Na to se vymyslela technologie, která se říká Network Address Translation. A ta v podstatě vymýšlí to, že ta organizace se připojí k nějakému routeru, který dělá překlad adres, a celá ta organizace se může schovat za jednu nebo více adres, ale rozhodně menší množství než kolik je těch počítačů. To znamená, obrovským způsobem se dá s adresami šetřit. A zároveň se začaly vymýšlet další alokační politiky, to znamená nějaké agregační politiky, aby organizace nežádaly sami o sobě, ale museli požádat při své poskytovatele připojení a podobně. To znamená, vymyslela se celá řada opatření, jak adresy alokovat a jak s nimi šetřit. Takže za prvé CIDR, to jsem zapomněl zmínit, CIDR byl způsob, že si nakonec ta společnost mohla říct třeba jenom o 2x256 nebo N x256 nebo naopak na nějakou frakci tohohle čísla, takže zrušily se vlastně ty třídy a organizace si mohly zažádat o libovolnou množství dvojky. A zároveň tahle technologie NAT, která
se snažila výrazným způsobem snížit spotřebu adres. Zajímavé bylo, že v tom květnu 94 se ta technologie NAP byla označena jako Second Short-Term Solution. My pocházíme ze země, kde vlastně s těmi dočasnými řešeními máme své zkušenosti, takže nás vlastně nepřekvapí, že ta technologie je tady dodnes. A pořád vlastně to Long-Term Solution, což by měl být přechod na IPv6, nenastal. To znamená, je to poměrně taková lekce pro zbytek světa. Tak, jak tedy s tou alokací adres nakonec jsme dopadli? Tohle je stav někdy už z roku 2000, ale byl vymyšlen někdy v roce 98 přibližně. Na vrcholu, na pomyslném vrcholu té hierarchie stojí organizace, která se jmenuje IANA, a je to součást ještě větší organizace ICANN. Teď nemá cenu řešit rozdíl mezi nimi, je tam velký personální překryv, takže říkejme buď ICANN nebo IANA, to je celkem jedno. A ICANN rozděluje adresy 5 největším regionálním registrům. 5 regionálním registrům. Ty regiony jsou naznačeny barevně. Možná povodskou, že nemají s naším chápáním geografie mnoho společného. Protože, jak vidíte, Střední východ a některé postsovětské republiky patří do Evropy v tomto pojetí. Takže pozor na to, když řeknu Evropa, nemyslím jenom Evropa. Naopak Severní Amerika byla uřízla po Spojenými státy, protože Mexiko patří do Latinské Ameriky. Afrika je celkem taková celistvá, ta se jim povedla, oni taky dělali naposledy. A jeho východní Asie vlastně zahrnuje především Čínu, Austrálii a všechny související, Indie samozřejmě související země kolem. No a takže ICANN řídil obrovské bloky jednotlivým registrům a ti je dál poskytovali takzvaným lokálním internetovým registrům. Lokální internetový registr rovná se velký ISP v našem pojetí, to znamená, může to být naše prostředí telefonika, GTS, kohokoliv si vzpomenete a znáte ho, tak pravděpodobně je lokálním internetovým registrem. A ti ISPC je dál přidělí koncovým uživatelům. Snad jedinou výjimku, a to je, že v Asii Pacifiku z nějakých politických důvodů ještě existuje mezikrok, který se jmenuje Národní internetový registr, a to některé státy chtěly mít kontrolu nad distribucí IP adres, takže nejprve adresy se přidělí tomu národnímu a teprve pak se distribují dál. Což má tu velkou výhodu, že efektivita toho přidělování se samozřejmě tím mezistupním zhoršuje, takže je to jeden z důvodů, proč tam adresy docházely svého času nejrychleji. Pak ještě druhou poznámku, alokace versus assignment. Existuje způsob, že i ten regionální registr přidělí přímo koncovému uživateli nějaké adresy, tomu se říká assignment, a bývá to ve specifických případech pro nějaké větší společnosti, které mají nějaký proto důvod. Trošku ta slovička tady budu motat, tak se tím nevím, které věc míry. Takže já jsem vlastně tady na tom slajdu mám v podstatě popis, jak ta alokace probíhala, jak jsem říkal. A Jana přidělovala bloky a byly to bloky, které odpovídají své velikosti té třídě A, ale teď už máme třídní systém. A Jana přidělovala bloky velikosti 0,8, což je nějaký 16,8 milionů adres. A každý RIR měl nějakou zásobu, takzvanou horní, dolní mez. Pokud ta mez byla podlezena, to znamená, vyčerpal ze své zásoby hodně adres a dostal se pod onu mez, zažádal o další adresy tak, aby mu vydrželi zhruba 18 měsíců. Což u Evropy, Ameriky a Asie bylo přibližně 2 bloky, to znamená nějakých 34 milionů adres. V Africe a v Latinské Americe to byl ta mez byla méně než jeden blok, takže alokoval jeden blok přibližně. Je to celkem jedno, tady je spíš podstatná ta škála. Tyhle ty tři velké regiony, Evropa, Amerika a Asie, Pacifik, jsou silné, ty alokují hodně. V podstatě Asie, Afrika a Latinská Amerika jsou víceméně v této hře dosti nevýznamné. Je to samozřejmě dáno ekonomickým rozvojem a populací těchto regionů. Alokační tempo, jak vlastně se ty bloky dál štěpily. Poměrně vysoké bylo v roce 88 až 94 z důvodu, které jsem popisoval. Neexistovaly technologie jako CIDR a NAT, to znamená, spotřeba adres byla obrovská. A tahle kombinace těchto dvou technologií zásadním způsobem zpomalila alokační tempo a tak si všichni vyvychli a přestali se o ten problém zajímat. Takže v roce 99 až 2003 byl relativní klid. Spotřeba adres byla snížena na skutečně rozumné množství, které zaručovalo, že poměrně dlouho tady s námi tyto adresy ještě budou.
Nicméně toto tempo bylo později navýšeno a úplně rekordní bylo rok 2010. A tak se stalo to, co se muselo stát, že IP adresy na té nejvyšší úrovni nám došly v roce 2011. Tady je to jeden z těch jednoduchých grafů, jak jsem sledoval. Ukazuje alokační tempo, jak vidíte, je to takový velbloud, mám takové dva velké hrby. První je to období, řekněme, do roku 1993, kde se prostě alokovalo nějakých 300 milionů ročně v těch nejvyšších špičkách, což to bylo skutečně vysoké číslo. Uvědomme si, že těch adres je 4 miliardy, takže to je skoro 10%. A navíc 4 miliardy a ne všechny jsou využitelné, jak jsme si ukázali na těch třídách. Takže to bylo skutečně vysoké tempo. Potom začala internetová bublina v roce 2000, tam vidíme malý pík, a potom se to zvedlo asi úplně nejvíc někdy kolem toho roku 2010, kdy byl úplný rekord, kde se alokovalo skoro ke 350 milionů za ten jediný rok. No a to už mělo ten jediný logický úsledek, že IP adresy došly. Ta červená čára, která tak trochu kopíruje tu modrou, je tempo, jak naopak ty RRy přidělovaly dál adresy koncovým uživatelům. To znamená, oni se samozřejmě tu spotřebu nevymýšleli, oni museli ty adresy předávat dál, takže ta červená čára má vždycky takové maličké zpoždění za tou modrou, ale její tvar je poměrně podobný. Takhle to vypadalo z pohledu toho registru nejvyšší úrovně IARy. Ta tečka končí v úplném konci, to znamená, došlo k úplnému vyčerpání adres a říkám, bylo to únor roku 2011. Co se tady přesně v tom únoru stalo? Zatímco do této doby se IP adresy rozdělovaly podle spotřeby, podle toho, jak ten region potřeboval, v únoru roku 2011 se stala taková zvláštní věc. APNIC zažádal o dva bloky adres, tak jak byl zvyklý, a IANIC bylo pět posledních bloků. A na těch pět posledních bloků existovala jakási dohoda, že budou rozděleny všem stejně. A to znamená, Afrika dostala stejně velký blok jako Evropa a jako Asie Pacifik. Já vám na další slide ukážu, jak hloupé rozhodnutí to bylo, protože samozřejmě ta tempa alokací se výrazným způsobem liší. Takže stejně tak ještě byly rozděleny nějaké adresy z minulosti, takzvané legacy bloky, těch tady nebylo málo, těch bylo nějakých 125 milionů. A byla na tom jediná bitá trochu Evropa, protože ta nějakým způsobem změnila pravidla hry, takže jsme dokonce dostali adres jiný než všichni ostatní. Ale určitě nejvíc na tom byl region Asie Pacifiku, samozřejmě s obrovskou Čínou, která má hlad nejenom po železe a všechno, ale i po adresách. Takže co se stalo, co se dělo vůbec v těch regionech, proč mě tohle přijde špatně? Do roku 2000 totiž byl hlavním tahounem samozřejmě Severní Amerika. Jednak tím, že alokovali trošku, řekněme, zbytečně, ale zároveň tím, že tam byl internet nejrozvinutější. Kolem toho roku 2000 se internet samozřejmě velice dobře etabloval v Evropě, nebo tam už se etabloval další dobu, ale především se dostával do Asie, do především se bavíme samozřejmě o Číně a Indii, která od té doby vlastně začala dominovat ve spotřebě světu. Takže to se děje tak od roku 2007 a jak už jsem říkal, ta Afrika a Latinská Amerika nebyla nikdy významná, nebyla nikdy významné. Tady je to vidět trošku v grafech. Žlutá číslo jsou alokace Severní Ameriky a červená číslo jsou alokace Asie Pacifiku. Takže vidíte, že Amerika tak nějak začala klesat a pak nastoupila Asie. Evropa byla tak nějak vždycky mezi, celkem rozumně, navíc evropská politika alokace byla vždycky velice rozumná. Tady je to též akorát procentuálně, aby bylo vidět, že vlastně na konci ta Asie dělá přes 50% spotřeby světa. Není to tak nespravedlivé, jeden čas vlastně ta Amerika dělala asi 80, ale oni ten internet vymysleli, tak jim to odpustíme. Jednotlivé země, já bych samozřejmě naznačoval, kdo za to může, ale v zásadě dá se říct, že máme dva viníky, nejdřív Spojené státy, ale u těch mám trošku větší pochopení díky tomu, že to vymysleli, a potom je to samozřejmě nástup Číny. Já jsem si pro vás připravil čtyři koláčové grafy, které rychle problikám, abyste viděli, jak ta alokace vypadaly v jednotlivých letech. Tohle, to modré, ta modrá oblast je alokace Spojených států versus zbytek světa v roce 1990. Takže vidíte, že v té době internet znamenalo USA. Tohle je rok 2000, kde modrá oblast je pořád USA, jestli mě oči neklamou. A následuje potom Korea a Čína. Takže vidíte, že tam už se ta Asie probouzí, dokonce i Korea měla poměrně vysokou spotřebu. A v roce 2010 už je hráčem číslo jedna Čína, to je ten modrý, pozor, teď se změnily barvy, já jsem si neuměl pohrát dobře s Open Officem, omlouvám se. Takže Čína byla světovou jedničkou a za ním USA. No a to
Tohle je už úplný závěr toho těchto alokačních dostihů v roce 2011, to je z nějakého důležitého důvodu leden až duben, kde vidíte, že ta Čína už naprosto ovládla světa a spotřebovává většinu adres světa. Co se stalo v tom dubnu 2011, proč o něm tak mluvím? Totiž, jak jistě víte, v únoru došly adresy v Ajáně na té nejvyšší úrovni a nebudete se divit, o dva měsíce už došly i na té nižší úrovně v té Asii. To znamená, ty bloky, které dostaly, a nebylo jich málo, dostaly dva, potom jeden z pěti a ještě něco z těch legacy, jim stačily pouze dva měsíce. Prostě to byla ta spotřeba té doby, samozřejmě trošku určitě vyhnaná tím, že lidé věděli, že dojdou, to znamená, snažili se předzásobit poměrně logicky. Na druhou stranu, politiky těch registrů by tomu měly bránit. Kdybyste měli, když žádáte o adresy, vysvětlit, k čemu je potřebujete a proč je potřebujete tolik. Buď se to v té Asii tolik nedařilo, nebo skutečně ta Čína, to je asi pravda, připluje provincii za provincií a ta jejich spotřeba adresy obrovská. Každopádně poměrně rychle IP adresy došly a IPNIC odmítá žádosti o alokace. Zvláštní věcí je, že není úplně pravda, že by adresy došly. Ve skutečnosti v Asii zůstal jeden blok, jméno 8, neboli těch 1608 milionů adres. A na tento blok existuje taková speciální alokační politika. Každý žadatel o IP adresy má nárok pouze na lomeno 22, neboli 1024 adres, což upřímně řečeno není mnoho. A když se podíváte na jakéhokoliv poskytovatele v České republice, myslím připojení, tak má víc dneska. Znamená, to už říká, že to číslo není velké. Z tohoto bloku těch 1024 adres dostane každý člen pouze jednou. To znamená, na to, abyste dostali alespoň 1024 adres, si jednou zažádáte a pokud si musíte založit novou firmu. A zároveň tam existuje rezervní blok lomeno 16, který je pro budoucí použití. Jak to bývá s tím budoucím použitím, už víme, takže ten je v podstatě nevyužitelný. Docela zajímavá věc je, že v Asii trh vypadá trošku jiné než třeba u nás v Evropě. U nás je trh hodně fragmentovaný, máme tady hodně menších firm, když se nám to možná tak nezdá. V Asii je to mnohem koncentrovanější, to znamená, v Asii ve skutečnosti existuje pouze 4 000 společností, které vlastně jsou poskytovateli nebo lokálními internetovými registry. Což vlastně říká, že v Asii nedojdou adresy vůbec nikdy, protože pokud se nějakým způsobem nevytvoří velké množství nějakých jenom takových fingovaných společností, tak se IP adresy nikdy nevyčerpají, což je takový zvláštní paradox. IP adresy nikdy nedojdou. My jsme v Evropě sledovali tu situaci poměrně pečlivě a přišli jsme tedy s jakýmsi předstihem s alokačními pravidly, které měly bránit tomu nárůstu. Už od 1.7.2010 musel každý poskytovatel prokázat, že ty adresy dokáže spotřebovat za 12 měsíců dopředu. To znamená, to je poměrně nepříjemná věc. Najp se třeba chtěl někdy vidět faktury, chtěl vidět počty zákazníků, docela se detailně šťoural v těch žádostech. Teď vidím, že tam mám drobnou chybu. To mělo být první. Od 1.7.2010 už to bylo na 9 měsíců, od 1.1.2011 už pouze na 6 měsíců a od 1.7.2011 dokonce jenom na 3 měsíce. To znamená, hodně společností se na konci toho roku probudilo a chtělo adresy, protože věděli, že dojdou. A teď řekli, no tak já mám teď, já nevím, 20 tisíc, teď řádově 32 tisíc adres a chci dalších 32 tisíc. A najprv řekl, no jo, ale těch 32 tisíc jste spotřebovali 5 let, tak teď nám netvrdíte, že za 3 měsíce uděláte takováhle čísla. Takže to byl poměrně jednoduchý způsob, jak hodně zbrzdit tu spotřebu v Evropě. A povedlo se tím pádem oddálit konec IP adres až do letošního září. A Evropa se stala druhým regionem, kde už IPv4 v podstatě je historickou záležitostí. Evropani mají stejná pravidla jako IPNIC v tom smyslu, že každá společnost může zažádat pouze o 1024 a ani o jednu adresu víc. Také máme rezervní blok, který ještě nikdo neví, k čemu bude. Evropani mají ještě další věc, to znamená povinnou alokaci těch adres toho nového internetu IPv6, to znamená, nemůžete zažádat ani o těch 1024, pokud neprokážete, že už jste nezačali fungovat na těch nových IPv6 adresách. A ještě kolegové z těch peeringových center si vymohli speciální blok právě pro tato peeringová centra, to znamená
To je především o to, že pokud dojdou adresy v peeringových centrech, nemůžete ani propojovat provider, což je poměrně zásadní chyba. Takže proto existuje speciální blok pouze pro ně v té Asii, konec konců na to ještě mají čas, protože mají 4000 společností na 16 000 bloků, takže oni přece jenom si to ještě můžou tohleto ujasnit. V Evropě je to trošku jinak, Evropa má řádově stejně členů jako volných bloků. To znamená, pokud se do toho Evropani pustí s plnou vervou, tak Evropa se skutečně může dostat až na absolutní nulu. To znamená, pokud každý člen zažádá aspoň 2024, tak zásoba zcela skončí. A už skončilo úplně přidělování adres těm koncovým držitelům. Už to ale to nevadí. Tady jenom vidět, jak vypadala ta situace v Evropě až do dnešního měsíce. Jak jsem říkal, alokovalo se těch 5 milionů, 4 miliony, já nechci přesně ten průměr tam počítat, ale takové nějaké řádové množství adres. A ta malinká tyčička je to, co se stalo za tento měsíc. A není to tím, že ještě není úplný, že už jsem to dělal dneska ráno, takže skutečně Evropa přestala předělovat adresy, už je to jenom nepatrný zlomek toho, co předělovávala. Tedy adresy došly v každém regionu jinak. Teď se podívejme, jak to vypadá. A situace je taky relativně aktuální. A jak už jsem říkal, Evropa a Asie už mají méně než jeden blok. Ono se to zdá jako velké číslo, není to mnoho, nějakých 17 milionů adres. A jediný, kdo má ještě adresy a mají dosti podobně, je Afrika, Amerika a Severní Amerika a Latinská Amerika. Co to v podstatě říká? Jestli to má nějaký komentář. V podstatě to říká jednu věc. Další region, který postihne tohle pohroma, je Severní Amerika. Pak někdy za pár let, to bude někdy v příštím roce, pak někdy za další dva roky se to může stát v Latinské Americe a v Africe, to je otázkou. Nemůže stačit na skutečně hodně dlouhou dobu. Ty odhady, oni jsou potom samozřejmě hrozně líté, ještě na těch velkých číslech, takže mě to vycházelo někdy na nějaký 2018-2019, ale to si myslím, že už nebude podstatné, protože to už by svět měl být úplně někde jinde technologicky, samozřejmě nebudu čekat, až to jde v Africe. Má to hodně důvodů. Zaprvé tím, že došly adresy v různých regionech různě, tak je to určité podezření, jestli náhodou se s nimi nebude obchodovat v rámci regionu, jestli nebude existovat nějaký šedý trh, a nechci říct ani legální, ani nelegální. Ono se dá s adresami obchodovat za jakýchsi speciálních podmínek a samozřejmě ti obchodníci se budou snažit je takovým jakýmsi způsobem nasimulovat, tak aby formálně vyhověli právě tomu, budou se snažit s adresami obchodovat. Už dneska mi přišlo pár žádostí, jestli náhodou neprodáme adresy, to znamená, ta věc je skutečně reálná, jsou společnosti, které chtějí obchodovat s adresami. Nedávno Microsoft koupil část jedné kanadské společnosti, a teď, kdybyste mě zabili, tak si nespomenu, jaké to jedno, ona zkrachovala a po ní zůstaly IP adresy celkem velké množství a Microsoft je odkoupil od konkurzního správce a tehdy za jednu IP adresu platili $11, takže tím tak trochu stanovil cenu na trhu a já jsem nedávno četl komentáře, že jedna IP adresa se obchoduje reálně kolem těch $10, takže ten trh už nastartoval. Já nevím, jak moc je reální, protože pravdou je, že veškerá pravidla těch správců, těch regionálních registrů tomuhle brání. Pokud nepotřebujete adresy, měli byste je vrátit, nikoli s nimi obchodovat. Ale samozřejmě jsou napsané na vás, jestli někomu pronajmete nebo ne, to už se tak těžko dá dohlednout a podobně. Určitě bude existovat způsob, jak s adresami nějakým způsobem obchodovat. Takže to vede k jedinému. Samozřejmě poskytovatelům připojení se zdraží vstupy. Najednou musí obchodovat s něčím, co bývalo zadarmo. A na to samozřejmě se dá. Není pak problém jako vysvětování, když někdo z jednoho kontinentu koupí adresu z druhého? V zásadě ani ne. Už dneska, mám to zjít třeba, dneska člověk mixuje Google. A Google tady rutuje normálně své americké adresy. On dělá jako víc kopií z svého systému, má poměrně složitou infrastrukturu, kterou já samozřejmě neznám, ale podstatné je, že nám tady propaguje adresy, které patří do amerického regionu. Takže tohle to funguje celkem dobře, není s tím nějaký problém. Ale asi jste nevědomky upozornili na jednu podstatnou věc, tím, jak se s nimi může obchodovat nebo bude obchodovat, tak se ty adresy budou fragmentovat. A uvědomte si, že routing na internetu je zaučen na to, že ty páteřní routy znají seznam všech
adresy internetu, aby je mohli směrovat. Pokud tahle tabulka začne rapidně narůstat, tak samozřejmě to znamená zátěž na tyhle směrovače, což je další nepříjemný problém, na který můžou reagovat ISPC třeba tak, že si ji začnou agregovat. Takže může se stát, že některé části světa můžou být nedostupné. Jsme nedávno dělali právě takovou studii dostupnosti, protože máme hodně všech serverů po světě, tak jsme zkoušeli, tady jsou skutečně úplně dostupné ze všech koutů internetu, protože my propagujeme poměrně malé bloky adres, přesně to, co se bude dít dál. Skutečně z některých zemí nebyly úplně všechny naše servery dostupné, to znamená, prostě někteří ISP filtrují takové ty malé bloky adres, aby považují za jakýsi odpad a očekávají, že i tak vlastně nějakou cestu si to najde, ale není to vždycky úplně pravda. To znamená, ta taková varovná věc, že tohle se může začít být větší. Jak to rozhodně agregace a filtrace teda? Agregace v tomhle pojetí je dost podobný termín, vezmu si evropský blok a budu směrovat jedním směrem. Filtrace je, že vůbec nepřímo prefixy, které jsou kratší nebo delší než něco. To znamená, když je to, a teď jestli jsem dostatečně vysvětlil, ta lomítka obvykle cokoliv, co je větší než kratší, menší než lomeno 24, nebo lomeno 25 a dál. Lomeno 32 je jedna IP adresa, to znamená lomeno 24 je 256 adres, ten bývalý blok 3C. To znamená, cokoliv, co je menší než ten blok C, už se dneska v podstatě filtruje tak, jak tak. A může se stát, že někdo si prostě řekne, tak takhle celou věc a ji prostě nahradím jedním routovací záznamem ve své tabulce uměle. To je agregace. Ale všechno to vede k méně optimálnímu routingu nebo dokonce k rozbití routingu samozřejmě. Ta routovací tabulka narůstá. Já jsem zrovna se koukal, když jsem dělal přednášku na podobné téma v tom únoru 2011, nebo březnu to bylo, tak bylo 360 tisíc záznamů, dneska už je 430 tisíc záznamů. To znamená vidět, že to číslo celkem roste. Já netvrdím, že to je pouze tím obchodem, to určitě ne, ale obecně se dá říct, že se s adresem více šetří a více se fragmentuje ten prostor, takže těch záznamů zůstá. To je jeden problém, druhý problém je, že když ti ISPci nemají adresy, musí si nějak poradit. A poradit znamená, že nasadí takzvaný carrier grade NAS, to znamená, vy obyvali, když jste doma, tak jste za NATem, takzvaně máte doma nějakou krabičku ADSL nebo něco takového, vy akademici jste na tom trochu líp zatím, ale máte nějakou krabičku, máte tam neveřejné IP adresy, zatím ten svůj telefon, počítač, cokoliv a jednu veřejnou IP adresu do světa. Tohle to přestane, i ty adresy, i ta adresa do světa bude neveřejná a ten ISP vás zase bude jakoby schová za nějaký blok adres, to znamená provede další vlastně jako sesypání toho překladu adres, bude to za dvěmi překlady adres, což zase už některé služby nemají rády a některé z nich přes tomu fungovat. Může se vám zase zhoršit dostupnost, když váš soused otevře příliš mnoho portu, může vás to zasáhnout v tom, že třeba na vás už nezbyrou místa na tom a to podobně, takže je to nepříjemná technologie, která se každý by rád vyvaroval, ale je to samozřejmě nutnost. Takže to je k tomuhle a v podstatě to, co už jsem říkal, díky tomu by se mělo začít nasazovat IPv6, protože je to logické vyústění toho, že IPv4 bude trošku degradovat svou kvalitou. IPv6 je lepší, adres je dost, hustota adres na metr čtvereční planety je tak obrovská, že to skutečně asi nikdy nevyčerpáme. A díky tomu, že každé zařízení může mít svůj veřejnou IP adresu, můžeme se dostat, můžeme mnohem lépe podporovat peer-to-peer věci, můžeme mnohem více řešit internet věcí, taková ta chytrá čidla, cokoliv, co si můžete představit, budeme schopni ho adresovat a hlavně budou dostupná, odkud budeme chtít. Samozřejmě má to určitá bezpečnostní implikace, ale podstatné je, že to ta technologie umožní. Dneska je to velice složitá věc, když se chcete podívat za počítač na ten. Takže snad bude akcelerovat IPv6, ale jestli to tak skutečně bude, to já nevím. A konektivita se začne měnit. Dneska, jak jsem říkal, dostanete IP adresu. Nevím, jestli víte, třeba Telefonika Česká už ohlásila, že už nedostanete, když jste nový zákazník IP adresu, dostanete pouze tu natovanou IP adresu a zároveň vám dostanete automatický IPv6, pokud si s tím nějak umíte poradit. Takže oni se tak snaží převést co nejvíce svého trafiku na IPv6, protože tu umí routovat, tam má malou routovací tabulku a mají dost adres a snaží se nějakým způsobem vlastně té čtyřky se pomalečku zbavit, ale pomalečku znamená ještě mnoho let samozřejmě. Tak.
Proč tady IPv6 ještě nemáme, když je to tak skvělé řešení? V zásadě chvilku trvalo, než se vůbec svět zberchal. Velcí hráči dlouho váhali, než nasadí vlastně IPv6. Teď myslím velcí hráči typu Google. A oni si udělali analýzu, že měřili, kolik procent klientů má nastaveno IPv6 a má nastaveno tak špatně, že nefunguje. Asi víte, že když se zapne protokol IPv6, tak je preferován. To znamená, pokud váš počítač a počítač toho poskytovatele služby, to znamená třeba si řekněme ten Google, má IPv6, tak spojení bude po 6. Pokud je něco špatně na tom protokolu, tak samozřejmě to spojení nejde, ale může to jít až takovým fatálním důsledkem, že se nespojí vůbec, ačkoliv cesta po IPv4 by fungovala. To znamená, ta 6 musí být dobře nastavená. A Google měl tehdy analýzu, že asi 0,1% nebo proměna snad dokonce jejich klientů má tu 6 nastavenou špatně a kdyby ji zapli od něj, tak by to pro ně bylo nedostupné. Což nám to zní jako malé číslo, ale v případě Google jsou to nějaké miliony lidí. To znamená, oni jako velice váhali, jestli můžou takové množství lidí odstřihnout od svých služeb, je to komerční firma. Takže začalo se přistupovat 6 velice pozvolna, mimochodem. Takže proto třeba 6 dlouho nastupovala pomalu a nikdo nechtěl být první. Došly adresy, ano i ne, začaly docházet lokálně od lidů a nově dostanou 1024 a rezervy jsou u některých lidů, to znamená u některých ISP. Jestli někdo předzásobil, tak dneska adresy má. Jedna taková drobnost, tohle je, pokud dostanete adresy, tak je máte, a druhá věc ještě, jestli začne používat, jestli je vypropagujete do té globálně rotovací tabulky. A měření říkají, že teprve jenom 70% adres, které byly naolokovány, jsou ve skutečnosti využity, nebo ani nemusí být využity, jsou aspoň dostupné po internetu, což je další taková zvláštní věc, že vlastně adres máme celkem dost, ale vlastně máme v nich krizi. Takže hodně adres není využito, mnoho může být způsobeno těmi historickými alokacemi, kdy třeba, jak jsem říkal, LZ dostalo 16 milionů adres, což je určitě víc, než kolik má, byť je to obrovská firma, kolik potřebuje. Takže to můžou být důsledky. Je to ta třída E, o které jsem mluvil, která by se pro tuto účelu mohla vlastně hodit, ale protože to technologicky s tím nemůžeme zvládnout, tak je nevyužitelná. Takže ve skutečnosti obrovské kusy bloků leží na DM a my se na to můžeme jenom smutně koukat. Takže při lepší distribuci bychom měli adresy ještě na poměrně dlouho. Tak. Teď zpátky tomu IPv6. Jak jsem říkal, Evropa je fragmentovaný trh, to znamená, máme hodně malých společností. Celkem je dneska 9 000 alokací IPv6, nebo je přiřazení IPv6. 9 000 firem na tom globálním trhu, a bavíme se o těch velkých hráčích, má IPv6. Přičemž těch velkých hráčů je nějakých 53 000 zhruba, to znamená, je to poměrně malé množství, když už je to viditelné množství, zatím tu IPv6 podporuje. Máme nějakých 53 000 společností, které jsou viditelné v rotovací tabulce a pouze 9 000 z nich má podporu IPv6. Podotýkám, že u IPv4, když jste vám adresy došly, nalokovali jste si znova, takže máte víc těch bloků. U IPv6 jeden blok stačí navždy, tak je ta technologie navržená. Ten rozsah je tak obrovský, že vám nikdy by neměl dojít. Takže proto vlastně počet těch hráčů by měl zhruba odpovídat počtu alokací. Rotovací tabulce je nějakých 10 000 položek, to je tím, že i tu IPv6 trošku někdo fragmentuje, někdo z nějakých důvodů rozbíjí ty bloky na menší, ale jak vidíte, to číslo je poměrně hezké, co na blízko. V České republice máme takový alokaci 160, což je poměrně vysoké číslo, mimochodem na světě. Tady vidíte, jak postupovalo IPv6 alokace. Jak vidíte, velký vrchol zažil doba, kdy se o IP30 hodně mluvilo v roce 2011, tam je obrovský pík. A druhý pík je teď, kdy samozřejmě došly adresy v Evropě, takže těm firmám nezbývá nic jiného, než se tou technologií dále zabývat, takže proto to má takové dva skoky hezké a možná ještě přijde jeden s tou Amerikou. A tady je vidět rozdělení alokací ve světě. Evropa má skoro polovinu alokací, ale jak říkám, to nemluví nic o spotřebě adres nebo o něčem takovém, jako u té čtyřky. To pouze hovoří o tom, že máme nejvíce rozbitý trh, že máme nejvíce malých společností, než kolik je v Evropě, v Asii a v Americe. A opět zase o těch společnosti Afriky víceméně zanedbávám, jak vidíte. Takže poslední asi poznámka k té České republice. Tohle je trochu jiný pohled na věc.
než těch 169 alokací. Tohle je kolik procent domén má web, který běží pod IPv6. Já to schválím, protože já to nevidím na to číslo, ten poslední zlopeček je 15%. To je mimochodem hodně, to je jedno z nejvyšších čísel na světě, to znamená, Česká republika na tom relativně dobře, je vidět, že tady je ta komunita, která je hodně malá a hodně jako rychle se dokáže na malé věci domluvit, funguje. A mimochodem na tom URL, které máte v tom titulku, je víc těch grafů a tam třeba říká, že DNS servery těch domén už 50% podporují IPv6, to znamená, ta čísla jsou mnohem veselější. Mluví to o tom, že obsah jakýmsi způsobem nastupuje, že máme obsah. Teď ještě nemáme ty lidi připojené na IPv6, to je druhá strana toho problému, ale pokud bychom všichni měli IPv6 připojku doma, tak by 15% toků, samozřejmě nevíme, jak jsou ty věci významné, ale 15% toků už to dokázali odlít do toho nového protokolu. Dneska je to pořád méně než 1% z hlediska toků, takže je to nevýznamné. Tak. Tohle už jsem tak nějak zmiňoval. Teď ještě poslední poznámku k té šestce a k tomu obsahu. Takže ten problém Google jsem trošku předčasně zmínil. Google se bál toho, takže inicioval takzvaný světový den IPv6 a později světový start IPv6. Světový den IPv6 byl 8.6.2011, tehdy se všichni velcí poskytovatelé dohodli a na jeden den zapli protokol IPv6 na svých serverech. Byli to giganti typu Google, Facebook, Yahoo a tom společnosti, které možná neznáte, ale ve skutečnosti jsou to takzvané Content Delivery Networks a ve skutečnosti oni vám přináší většinu obsahu internetu, protože dělají různé cache, distribuují updaty veškerého softwaru tak a podobně, takže to jsou společnosti Akamai a OneNet. Ačkoliv asi nebudete znát, ve skutečnosti dělají velké toky na internetu, například Akamai distribuje veškeré updaty Microsoftu, abyste měli představu a podobně, takže To je vždycky zná, když Microsoft vydá nějakou verzi, nebo Apple, nebo Google, to je opravdu vždycky trošku, jak se lidé říká, hukot. Takže tehdy to zapěl na jeden den a o rok později, tehdy už jim to vyšlo na krásného 6.6.2012, tyto společnosti IPv6 zapli. Takže ten jeden den to byl test, kdy se zkoušel, kolik lidí vlastně bude odstřiženo od internetu a později se to zaplo. Mimochodem, původně to mělo být 6.6.2011, a ne 8.6., jenomže 6.6. vychází na víkend, to jsem nikomu nechtěl do práce, než k tomu světovému startu IPv6 se měli připojit jak poskytovatele obsahu, tak i samozřejmě poskytovatele připojení, což se dařilo trochu méně, a i výrobci routů. Z těch poskytovatelů připojení to bylo skutečně málo. Asi nejvýznamnější, ale určitě velká byla americká společnost Comcast, ale tím to tak zhruba skončil ten dlouhý seznam. U nás to byl CESnet, samozřejmě jako akademický poskytovatel, komerční poskytovatel se do toho příliš nehrnou, protože mají určité zpoždění v tomto směru. Z výrobců routerů se připojili i někteří, jak velcí, tak i ti, kteří dělají takové ty malé krabičky typu D-Link. D-Link je poměrně v tomto směru progresivní. A pokud vás zajímá víc nějaké statistiky, tak na tom V6 Launch se můžete podívat, co se vlastně ten den dělo. To je konec druhé části mé přednášky. IP adresy už nám v podstatě došly, byť nedošly. Došly nerovnoměrně. A začíná se s nimi obchodovat a začíná to být jaksi poměrně drahá věc, takže pokud nějakou adresu máte, tak si ji chraňte. A pokud náhodou děláte nějaký projekt nový, určitě už, prosím vás, pamatujte na protokol IPv6, bez něj už to nemusí mít zase tak dlouhou životnost, nebo můžete mít nějaké problémy. A říká to dokonce i sám zakladatel internetu, Vincerf. Tak, my máme ještě asi 20 minut, takže pokud vás nezajímá nic z tohoto tématu, já bych udělal poslední, a teď už bude to jako hodně krátké a povídavé. Dotazy nevidím. Generické domény. Asi všichni znáte domény, nemusíme představovat cz.com, deuk, net.org, konec konců mnoho z nich v té mé prezentaci byly. Tím myslím domény nejvyšší úrovni, neboli top level domains. Tento systém se poměrně dlouho vyvíjel. Já začínám trošku historicky. To byl soubor host TXT, to bylo v hodně prastarém internetu. Tehdy se na všech počítačů dala napsat do jednoho souboru a ten si každé
každý pondělí všichni stahají. Škoda, že to nevydrželo. Je to popsáno v RFC číslo 608 a je to rok 1984. Je tam FTP server, kde se všichni připojili. A uživatelské jméno bylo guest a heslo bylo ARPA. Samozřejmě tohleto mělo trošku problémy, jak asi tušíte, že jednak s tím, že ta byla to centrálního správce, což trošku samou sobě popíralo ten smysl toho internetu, toho schopnost přešit i kvůli útok a podobně. A určitě ten soubor postupně bobtnal, takže a proto přišla era DNS. Přišla až vlastně trochu později, že po té, co internet byl objeven, a objevila se někde až v těch začátku 80. let. A tehdy vyšla RFC 882, 883, to jsou takové modly. Od té doby se DNS pořád mění, paradoxně. Je to neuvěřitelné, co ten protokol na to, že je základní a DNS používáte v podstatě kdykoliv nastartujete jakoukoliv komunikaci po internetu, tak je neuvěřitelné, co ten standard snese. Internet se tehdy rozdělil do domén, byla navržena hierarchická struktura a to jediné, co DNS skutečně umí, je překlad jména na čísla. Případně jmen na jména. Tak, hierarchii asi znáte, alespoň tak intuitivně všichni. Existuje něco jako jakýsi kořen, kořenová zóna. Ta se zná hodně tečkou. Mimochodem, pokud třeba napíšete v případě naší společnosti www.nic.cz, tak to je správně a bude to fungovat. A je to ten správný zápis, tak jak to bylo myšleno, nicméně samozřejmě ta poslední tečka, to se obvykle ten váš systém domyslí, takže proto ji nepíšeme, ale když ji napíšete, vůbec nic se nestane. A naopak, pokud ji nenapíšete, tak ten systém může mít možnost si doplňovat lokální domény, pokud ji máte nastaveny, to znamená něco si tam přidávat. Potom jsou domény nejvyšší úrovně a potom následují další úrovně a další úrovně a tak v grafickém světě jsou ty třetí úrovně poměrně oblíbené, myslím, že jste toho příkladem. My jsme měli na Mozilla taky neuvěřitelně dlouhé e-maily a dodnes je dá používat, protože to všechny si zmaté a nevěří, jak to vůbec může fungovat. Jsou čtyři úrovně běžně na Mozilla. Já jsem měl atrej.karim.mozilla.čumo.cz. To trošku to trvá, ještě člověk řekne ten e-mail, ale celkem. A jsou ještě nějaké ty studentské loginy, takže papilky 1.03 tomu docela slušel na začátku. Takže kořenová úroveň. Z nějakých historických důvodů, protože se víc záznamů do jednoho paketu tehdejší velikosti 500 MB nevešlo takových 13 kořenových serverů. Dneska už tomu vůbec není žádný důvod, ale zůstalo to tak. Co to bylo dočasné řešení. Pojmenovávají si písmenky A až M a geograficky jsou hodně rozdělené. Její přehled najdete na tom www.lucervers.org a my se tady, jak jsem musel, děláme zrcadla těchto kořenových serverů, takže tehdy to skutečně byl jeden počítač, dneska jsou to farmy a ještě mají spoustu zrcadel, jenom ten jedno nám zabírá celý rek někde, takže spoustu drátů, aplikátek a všichni se snaží ty servery kopírovat, dělat takzvané anycastové kopie až na některé, to jsou ty, které spravuje vesměs americká vláda nebo podobné instituce. Že ty moc zrcadel nemají a tak když byly jenom útok na kořenové servery, tak tyhle ty spadly jako první. Ale to nevadí, protože ten systém na to je robustní, že stačí, aby fungoval jediný z nich a tím pádem celý internet funguje a to se zatím vždycky podařilo. IP adresy těchto serverů jsou napevno zadrátované v rekurzivních DNS serverech, to jsou servery poskytovatelů připojení, to znamená, když se váš počítač nebo vaší lokální sítě, když se váš počítač připojí do sítě, dostane IP adres takzvaného rekurzivního DNS serveru a ten má v sobě natvrdo zakódovaný těchto 13 adres. Respektive dneska jsou to dvou adresy, samozřejmě IPv4 a IPv6. Takže to je poměrně důležité, to se nedá měnit jinak než nějakým updatem softwaru, takže oni se občas mění adresy těchto kořenových serverů a dělá se to velice zvolna, to znamená, udělá se nová kopie, počká se několik let, pak se to prostě stará vymaže a podobně. Takže i to se mírně mění, ale skutečně znamená to update softwaru, protože jinak se ty adresy do toho počítače nedostanou. Ale mimochodem to taky znamená, že pokud by tam někdo měl jiná čísla, tak může mít jiný internet, jiný ve smyslu jiného doménového systému. A jak to celé vzniklo?
Celý tenhle ten systém hierarchický vlastně založili ti otcové zakladatelé, hlavní z nich John Postel, bohužel už není mezi námi, a ten spravoval tehdy vlastně seznamy počítačů a později i domény, a proto vlastně vyrostal organizaci, která se říká IANA, Internet Assigned Numbers Authority, což byl až do roku 1998 on. A on tehdy vlastně ty domény vznikaly tak, že čo Postel znal někoho třeba v České republice, tak mu mailnul, jestli náhodou nechce tu doménu spravovat, mu řekl, že jo, tak se to tak nějak vznikalo poměrně živelně. Dodnes v mnoha státech je to na univerzitách logicky z těch důvodů, anebo u nějakých skutečně záhadných společností, které vznikly takhle nějak. Rozhodně to bylo bez nějaké účasti státu, regulace a podobně. Proto se taky John Postelovi říkal Numbers CAR, to je výraz RFC 2468. Takže tento CAR vlastně celý ten systém ovládal a v roce 98 nebo o rok dříve Billova administrativa byla Clintona vlastně iniciovala organizace, která se jmenuje ICANN, Internet Corporation for Assigned Names and Numbers, která měla to celé tak trochu politicky zastřešit a zároveň tím chtěl, aby Clinton sledoval privatizaci internetu, udělat nezávislou asociaci, která se o toto bude starat, mezinárodní asociaci, a trošku odklonit vlastně správu domén a adres od administrativy Spojených států. ICANN byl založen v roce 1998, a jeho součástí se stává právě ta IANA a bohužel v tom samém roce John Postel umírá, takže už nemůžeme znát jeho názor na budoucí vývoj. Tak a souvisí to, že to nepřežil jako to? Ne. Není, on se podílel na vzniku té organizace, on to jako dokonce chtěl, ale protože předpokládá, že v tom roce začínal tušit, že jenom je jeden člověk a není možné, aby spravoval veškerý internet, ale bohužel umíral celkem bez nějakých vnějších aspoň viditelných příčin. ICANN se stará o tři důležité věci. Doménová jména, o těch jsme mluvili, IP čísla, o těch jsme mluvili hodně, čísla autorních systémů, o těch jsme nemluvili, ale v podstatě se dá velice zjednodušeně říct, že každý poskytovatel internetu nebo lokální internetový registr má své číslo, to je číslo autorního systému, velice jednoduše. Takže tato čísla předěluje a potom čísla protokolů, porty a takové ty věci, aby se počítače domluvili. To znamená, pokud je to e-mail, takže se musí ten počítač zeptat portu 25 a podobně. Takové číselníky, bez kterých internet nefungoval, tak jako známe. Samozřejmě tvoří různá pravidla s tím spojená. ICANN má tři meetingy ročně, pokaždé na jiném regionu, což je výborná věc. A mimo to má poměrně komplikovanou strukturu. A v mezičase samozřejmě nepracuje pouze třikrát ročně, má hodně meetingů mimo, v podstatě pořád si s někým telefonujete, když se chcete do práce někdo zapojit, ale to už je u všech těchto mezinárodních organizací. Má i své regionální kanceláře. Tohle je jeho struktura, jestli dovolíte, a z nedostatku času, a myslím, že to ani není tak zajímavé, tak ji nebudu detailně popisovat, ale v podstatě tohle je nějaká vnitřní struktura ICANNu, kde by měli být zeskupeni všichni, správci domén, registrátoři, ISPci, ty regionální internetové registry, jsou tam vlády, takzvaný Government Advisory Committee, mobilní od vlády, a to je zajímavé, mají pouze poradní roli. Další zástupci různých organizací, uživatelů a tak. Takže ta struktura je extrémně složitá a ten představenstvo, které se stará o internet, je hodně barevné. Každý člověk zastupuje takřka nějakou jinou v žargonu ICANN, co mu říká konstituenci, to znamená nějakou jinou oblast. Někteří jsou volení, někteří jsou nástupci, je to skutečně velice složité. Podstatné je, že ICANN se postupně privatizuje. Původně, když vzniknul za Billa Clintona, tak byl silně podřízený americkému ministerstvu obchodu, které později podepsalo svou smlouvu, která se říká Joint Project Agreement. To byla smlouva, která přesně vymezovala, co má ICANN dělat a jak. A je pravda, že od té doby veškerá změna v tom kořenovém systému musí být schválena americkým ministerstvem obchodu. Protože to znamená, že to schvalování je velice, velice formálně, ještě žádnou změnu, pokud jim nezamítli, ale je to samozřejmě tahle možnost. Od září roku 2009 to Joint Project Agreement neexistuje, existuje mnohem slabší smlouva, která se jmenuje, to se říká Affirmation of Commitment, a ta v podstatě říká, že ICANN by se měl postupně oddalovat, postupně privatizovat, měl být postupně víc a víc autonomní,
a musí se různě udělat tzv. Reviews, všechno proskoumat, aby se dělá dobře a správně, především transparentně a tak. Takže této oblasti už začne takový ten diplomatický slovník, kde je skutečně spoustu důležitých věcí, které se musí propádat, než se něco udělá, což trvá tím pádem leta. Ale každopádně IGN se postupně zdaluje americké vládě. Nyní, co to znamená z pohledu domén? První domény vznikly v roce 1984, první chátryko domény vznikly od roku 1985, tehdy, jak jsem říkal, John Postel začal mailovat se svým kamarádům a vznikly domény jako UK, myslím, že už nebylo něco podobného. V roce 1988 vznikly, ty vznikly postupně od toho roku 1995, v roce 1988 vznikly dvě koncovky, které už jedna už neexistuje, to byla .NATO, to samozřejmě mělo pouze politický význam, a .INT pro mezinárodní organizace, ta ještě funguje. A potom vznikl v roce 1998 IKEN. A IKEN se rozhodl, myslím, že hlavní motivací bylo zastavit tu dominanci .com ve světě. Myslím, že .com má přes 100 milionů domén a prostě všechny ostatní domény jsou až na výhled vzdálené od tohohle čísla, to znamená, co nemá dneska, .com neexistuje. Takže IKEN se snažil tuhletu dominanci rozbít a tak se rozhodl, že udělá soutěže na nové generické domény. Jsem to tehdy nazýval soutěže krásy, protože tehdy jste se přihlásili, měli jste projekt, říkali jste, v čem ta doména zlepší život světu a pokud vám to uvěřili, tak vznikla. Takže tady vznikly domény typu .aero, .biz, .coop, .info, .muzeum, .name.pro. Poslouchejte sami, jak vám pomohli. Vlastně z nich. Relativně neúspěšné samozřejmě, .info trošku funguje, ale já vždycky rád škodu, že mám takový příměr já, protože doménu Philips.cz už jsem bohužel nesehnal, tak jsem si zaregistroval doménu Philips.info a chvilku jsem použil krásný email ondřej@philips.info, ale vzhledem k tomu, že polovina lidí v České republice mi poslal e-mail na ondřej@philips.info.cz, tak jsem to přestal používat, protože mi nedocházely takový e-maily. Takže je vidět, že v hlavách těch lidí pořád nejsou tyhle domény. A druhé kolo podobné soutěže krásy bylo v roce 2004, kdy vznikly doména.asia.cat, což mimochodem není pro milovníky koček, ale to je pro katalánce, Jobs, Mobitel a Prelo. A zase, nemali to zatím nic zvláštního, prostě jeden katalánec tam měl poměrně významné postavení, postaral se o ten projekt, dobře ho zpracoval a proto prošel. Byla to soutěž krásy a lobbyingu, takže po těchto uvozovkách úspěšných kolek se nějakým rozhodl, že něco musí změnit, že takhle nemůže dál postupovat. Doména.travel musel později přesít, protože ta společnost zkrachovala. Takže že musí se něco změnit, protože ty nové domény nefungují. A navíc tu měl ještě jeden takovou dohru v doméně .xxx, myslím, že tam na můj slide, což byla doména pro průmysl, také vznikla v tom roce 2004. A protože to je taková doména, která je hodně kontroverzní, tak jejich vznik trvalo až časem do roku 2011. Do té doby se táhly různé soudní spory a všechny různé zájmové skupiny buď protestovaly, nebo ji vychvalovaly a podobně. Dokonce jsem na jednom IKEN meetingu viděl demonstraci proti té doméně. Obvykle tato téma to tady vášní přece jenom nebouří. Topolové domény se rozdělují do několika skupin. Výsadní postavení má doména.arpa, což je infrastrukturní doména, o které možná jste nikdy neslyšeli, ale ta slouží pro spoustu projektů, jako zpětný překlad naopak čísel na adresy, což se dělá tak, že se číslo přeloží na adresu na jméno, teda na jméno a opět se přeloží na jméno. Zkrátka je to jakási speciální doména. A pak tu máme dvoupísmené, což jsou ty country kódové, národní domény, a tři a více písmené jsou generické. Ty původní generické byly striktně tři písmené, teď už máme i nějaké další. A některé, které třeba nemají volnou registraci, tak se jim říká sponzorované. Třeba .aero slouží k tomu, že se tam může zaregistrovat třípísmený kód vašeho letiště a potom se na to mít stránky. Takže www.podobě.aero jsou stránky letiště Václava Havla. To není rychle, tyhle věci. A ta doména je snad stejná. Takže to jsou sponzorované speciální. Jednu z nich jsem zmiňoval, ten Trevo v podstatě zkrachoval. Takže zkusili jsme se, protože IKEN není jako jeden člověk, ani nějaká skupina lidí. IKEN se rozhodl, že
zkusí jinou věc, a to takzvané .id. Jak jistě víte, tohle všechno, co říkám v latince, což nám všechno relativně vyhovuje, my jsme přišli o pár těch našich diakritických znamenek, ale v zásadě to umíme používat. Na druhou stranu, samozřejmě jinak to vnímají kolegové v jiných zemích, typu Rusku, Korea, Čína, kteří se musí učit jenom proto, aby mohli napsat adresu další abecedu. No, on se to nezná, ale těch našich pár písmenek, která, nevím, jestli někdo víte, proč velké A malé A, jedno písmenko, když jsou úplně jiné, nebo velké A malé R. Tak to je pro ně trošku problém. Navíc, pochopte, oni mají hlásnici v azbuce a najednou jenom proto, aby napsali e-mail, který je celý v azbuce, tak musí přepnout do latinky. Takže tohle jim samozřejmě vadí. A proto ICANN říkal, uděláme tedy takzvaný .idn, zavedeme tyhle ty znaky do domény nejvyšší úrovně. Ta technologie už mezi tím samozřejmě na těch nižších úrovních existovala, to znamená třeba .com si můžete bezpečně zaregistrovat cokoliv v azbuce. Ale ta myšlenka zněla, zaveďme to i na té nejvyšší úrovni. Dejme státu možnost zaregistrovat si jejich jméno v jejich znakové sadě. A tomu se říkalo, tomu procesu se říkalo fast track. On trval asi 4 roky, takže tak už mu někteří říkali, no co slow track. Ale podstatné je, že dneska existují toplové domény, které mnoho z vás nenapíše. Já jsem trošku se dokázal chytit u té azbuky, ale to je tak všechno. Takže můžete se podívat do stránky prezidenta Ruské federace, jsou prezident.rf v azbuce, funguje to výborně. Takže, ale pozor, tyhle domény byly pouze pro užití v těch country codech, v těch státech, to znamená, nemohli jste si zaregistrovat jen tak jakékoliv slovo, muselo to vyjadřovat tu zemi a pouze v jazycích a znakových sadách používané na tom území. Původně to měla být pouze jedna znaková sada pro stát, to byl podstat do toho fast tracku, což samozřejmě někde mělo politické implikace, protože prostě v některých státech nemůžou upřednostnit jednu znakovou sadu na úkor ostatních, takže pak se to trošku rozvolnilo. Takže vidíte, že Indie tam má celkem dlouhou řádku nějakých znaků, opravdu o jednom toho moc není. Čína má dva, pouze v tradiční a v jednodušené čínštině. Jo, tady mám ještě nějaké další ukázky, pokud je tady někdo znalec, tak se třeba chytí. Tak vidíte, někdo už se mi to vyčtverečkovalo, že se mi fronty došly. Tak, a poslední vlastně doména v té historii je ta XXX, ta vznikla ještě podle těch starých pravidel, ale trvalo to hrozně dlouho, bylo to někdy v roce 2010 nebo 2011 a teď už se snad fakticky spouští v téhle chvíli, to znamená, pokud máte o tyhle věci zájem, tak tam odporučuji. Tam je to asi první stránka té promény. No, takže tohle byla celkem dobrá věc, ale rozhodně to nemohlo zlomit monopol.com, takže ICANN přišel s novou vizí a tehdy řekl, dělejme to úplně jinak, vykašleme se na soutěže krásy, prostě nechme to na komerčním základě. Stanovíme poměrně vysokou cenu za doménu, a kolem toho bylo spousta tanečků, protože na jednu stranu chtěli vysokou cenu, na druhou stranu nemohli říct, že je to vysoká cena pro vysokou cenu, takže museli zdůvodnit, jak dokážou utratit balík peněz, aby posoudili žádost. A stanovili cenu na 185 000 dolarů za žádost a kdo si zažádá, splní podmínky, poměrně náročné mimochodem, takže nejde pouze o tu finanční stránku, tak může dostat doménu. A tehdejší představa byla taková, že se sejde tak 500 žádostí, takže vyhlásili, že dokáží zpracovat v jednom roce 500 žádostí najednou, že žádosti zpracovávají zhruba 6 měsíců, vzhledem k tomu, že nějaké žádosti budou určitě pokračovat, budou problematické, tak další, tak nejdřív schválí 500, pak 400, pak 400, pak 400, zhruba. Tehdy doufali, že toho nebudou nikdy potřebovat. Tehdy také nebylo jasné, jak ty žádosti rozdělí do jednotlivých dávek. Takže ve chvilku, kdy se jim ty žádosti sešly a zjistili, že je víc než 500, tak o tom začali přemýšlet a vymysleli perfektní věc, jmenuje se to digitální mikostřelba. To v podstatě říkalo, že žadatel o doménu si do registračního systému zapíše nějaké číslo nebo čas a potom se ten samý čas pokusí kliknout na tlačítko. A čím je větší diference mezi tím nocným časem a skutečným časem, tak tím se víc propadá. Což bylo výborné, ale samozřejmě
zjistilo se, že stabilita toho systému, který byl dlouhý dehostovaný, je neuvěřitelně pofidérní, že je to spíš loterie, a loterie si nemohli dovolit, protože podle kalifornských zákonů by museli ohlásit dřív a to už teď nestihli, takže stalo by nějaké peníze, že by museli registrovat loterie. Takže nakonec vlastně zjistili, že vlastně stihnou víc než těch 500 najednou a těch žádostí je mimochodem nějakých 1930. A to tehdy bylo kdy teda? Tohle to je rok 2000, řekněme, ty žádosti se otvíraly vlastně letos. Nebo oni v prosinci. Oni v prosinci. A ten model vytvořili kdy teda? Ten se tvořil vlastně za pochodu předtím, to znamená v tom roce 2010, řekněme. Takže máme 1930 nových žádostí. Většina z nich je z USA, ale pozor, geografie ICANN je ještě složitější než geografie registrů. Například, aby vznikla jakási organizace doménových správců v ICANN, tak bylo potřeba, aby z každého regionu se zúčastnili čtyři země. A tehdy v Evropě byl problém, protože správců byl nedostatek, takže za Evropský region byly zakládajícími členy Česká republika, Holandsko, Gibraltar, Kajmanské ostrovy, což není úplně standardní evropská země. Na druhou stranu pořád patří tu britskou korunu, alespoň formálně, proto byla vzata do Evropy. Mimochodem Kanada nepatří do Evropy. Takže pozor na to, regiony ICANN jsou zvláštní a hodně společností právě z Kajmanských ostrovů, proto na to upozornil, že a ono je to asi v dnešním světě jedno, z jakého regionu pocházejí ty společnosti. Máme jedinou ryze českou, to asi můžu říct určitě, a to je společnost Unicorn, tam má doménu.unicorn. Ačkoliv se doufalo, že ty nové domény především rozšíří ty nulatinkové znaky, tak těch žádostí o ty nulatinkové znaky v ITN je skutečně málo, je jich jenom 116, znamená 10, ani ne 10%. A jsou tam některé skutečné perly, které mi se hrozně líbí. Například nevím přesně, jak bych použil doménu, která má 18 znaků, abych ještě nějak komerčně využil. A moje skutečně oblíbená je Familiengemsberatung. Ta je totiž výhodná v tom, že má ještě tu přehlásku, kterou má odnačení. Ale samozřejmě každý má právo utratit své peníze, jak potřebuje, takže pokud našli 185 tisíc dolarů, tak budíš jim přáno. Je tam mnoho geografických, což bude asi důležitější pro nás než pro Familiengemsberatung, protože se trošku změní adresy, tak jak je známe. Velká města zažádala o domény. Praha nezažádala, mimochodem to bylo zvláštní. Pražský zastupitel, a teď nevím přesně kdo, se vyjádřil, že Praha zažádá o tečka Praha, což je docela zajímavé, když jsem hned psal, neodpověděl mi nikdy nikdo, pouzně teda. Kromě toho, že jsme pinkali od jednoho odporu na druhý a pak skutečně nezažádali, takže tam vlastně měli trošku chaos v tomhle tom. Ale Praha o tom mluvila minimálně. Většina měst zažádala o Latince, zajímavý je třeba Kolín nad Rýnem, který požádal o tečka Köln a nepoužil, jak vidíte, přehlásku, ale použil transkripci, která se běžně němčině používá a ještě vlastně další vlastně název, který se používá pro Kolín. A naopak třeba Moskva požádala o Moskva v azbuce, stejně tak Abu Dhabi, to nevím přesně, jak se čte. Takže některá města mají třeba těch domén víc, například Moskva a Abu Dhabi. Používají obě znakové sady. Nejžádanější doména byla .app, takže mobilní aplikace jedou. O tuto doménu se šlo 13 žádostí. Další jsou in-home, to bylo 11, .art 10, shop, book, blog 9. Teď už opravdu jenom telegraficky, končíme postupně. Největší žádatel je Google, který zažádal o 101 domén přes společnost Charles Lowe Registry, což je dceřiná společnost Google. Další Amazon, a 69 domén, o to se žádal Top Level Domain Holding, což je jakási společnost dříve známá pod Mindset Machines, společnost, která spravovala Top Level domény dřív. A je tam taková trošku skvrna na tom procesu, protože předseda představenstva ICANNu, který vlastně celý tenhle proces zahájil, inicioval a rozjel, ten gatrush, se hned poté, co skončil v ICANNu, stal předsedou představenstva této společnosti, takže tam je určitá pachuť toho, zda to nebylo některé věci trochu účelové. Zvláštní věc je, že Facebook nezažádal o žádnou doménu, alespoň o tom nevíme. Mohl samozřejmě schovat nějaké vlastnické struktury, ale nevíme o tom.
Takže co se stane, když je k žádosti o jednu doménu? U geografických se to rozhodne podle toho, kdo má podporu místních autorit. Takže tam by konflikty být neměly, mimochodem jsou, což je zvláštní. A nevím, no. Ale ten žadatel musel doložit souhlas místních autorit. Tak buď souhlasili s oběma projekty, nebo někdo něco pokazil. U komunitní, tam je parádní věc, tzv. Community Priority Evaluation, to je takový proces, který stojí spoustu peněz, takže tyhle ty zadatelé si musí připravit další peníze na to, aby vůbec se mohli dostat do tohoto procesu. A vím, že jsou třeba žadatelé o.gay a podobné jako komunitní domény. No a když jsou to obecné domény, kde se nedá ani určit podle autority, ani podle komunitního procesu, tak se buď ty společnosti dohodnou, nebo následuje dražba. A uvědomme si, že to budou poměrně zajímavé souboje, protože třeba Google s Amazonem se překrývá u 25 žádostí a další ryze doménové společnosti Uniregistry, TLD Holding u 21 a podobně. Takže to je docela dobré. Ještě jedna taková perlička. V té žádosti je jenom jedno kručko, kde se nechcete splet, a to je jméno domény. A žadatel o doménu.afrika to napsal .afrika, jako DOT Africa, což znamená, že se žádal o doménu.afrika vlastně. A tomu nezávidím. No a to už je můj poslední slide, co se stane dál. Mohli jste dokonce se nakomentovat, pokud jste to neudělali, tak už toho moc nezmůžete. Pak už máte pouze dalších, už ne 7 měsíců, ale nějakých 4 měsíce na to vznést oficiální protest. Například, že tečka, že Moskva je název vaší vesnice a že nesouhlasíte s tím, aby to byla velká Moskva. A ještě ten Government Advisory Committee, ten výbor vlád, který má typicky poradní právo, si vymínil, že může některé domény zablokovat, může vyhlásit takzvaný early warning a s tou doménou se pravděpodobně v té době nic nestane, protože to znamená, že se vlády shodnou na tom, že ta doména je nějakým způsobem pro ně škodlivá. Kde se to spustí, nevíme. Já čekám někdy půlku příštího roku ty první z nich, ale ICANN má to skutečně zmítán určitými boji, protože ten proces podle mého názoru nebyl úplně optimálně vymyšlený, takže nikdo přesně neví, co bude. Právě ta změna toho, že patching zmizel, ta digitální lukostřelba byla odvolána a zároveň ten registrační systém měl nějaké problémy, které znamenaly odklady a zpoždění, takže jak vidíte, i proces, který stojí 350 milionů dolarů, může mít vážné technické problémy. No a máme se tady na co češit. To je všechno. Děkuji moc.